Ahoj lidi, vítám vás u nejnovějšího videa. Dneska tady mám opět videjko s takovým tutoriálem pro lidi, kteří hrají u mě na serveru. A u nás na serveru používáme modifikaci Steels Forge, Odin Steels Forge, a což jsou v podstatě zbraně, které si můžete různě customizovat. Já jsem ty zbraně nastavil a tě můžete používat od úrovně 62. A to výroba těch zbraní je poměrně složitá, takže a si pojďme dneska ukázat, jak na to. Ne všechny ty zbraně už jsou nastavené, to ještě upozorňuju, ale. A to se bude nastávat v průběhu těchto týdnů. Už jsme tak v 50%, takže pokud už se někdo dostane do endgame a může tyhle ty věci vyrábět, tak potenciálně tohleto video se mu bude hodit už teď, ale nejspíš se to lidem bude hodit až třeba za pár dnů, za pár týdnů, až se sem dostanu. Abych to nějakým způsobem popsal, tak už samotná výroba těchto kraftících stolečků z Odin Steels Forge je poměrně složitá. Na první ten Steels Forge potřebujete porazit jagluta, což znamená, že musí být, musíte být minimální úroveň postavy asi 50 tuším. A potom budete potřebovat tenhle ten a schladící sud, na který potřebujete porazit Svaltar Far Queenu, což je custom boss, který ho máme na serveru a ukážeme si a po této úvodní kraftící fázi, jak se k němu dostat a tak dále a tak dále. Potom tady máme Steel Kilnu, ta si bude ještě trošičku měnit recept, tyhle z Steel Kilně, nicméně je to další věc, kterou budete potřebovat a budete ještě potřebovat tuhle tu vylévačskou formu, na kterou potřebujete trofej pavoučího bose. A potom ještě máme tenhle ten Steel Grind Wheel, a což je v podstatě brousek, který můžete používat taky k výrobě těchto předmětů. Když nemáte všechny tyhle ty komponenty, tak bohužel nemůžete nic vyrábět, budete potřebovat prostě všechny čtyři, to znamená, že dohromady musíte dosáhnout úrovně tuším 70, abyste zvládli porazit všechny ty bose, abyste z nich dostali trof ty trofeje a tak dále. A možná trošku míň, nechci kecat, možná stačí 62, možná, a všechny každopádně zbraně, které jdou z tohohle vyrobit, tak jsou právě od úrovně 62, takže jakmile dosáhnete této tý úrovně, tak už potom můžete veselé ty zbraně nosit a vyrábět. A ty zbraně najdete jednoduše, a do vnejka v našem inventáři si zadáte zavináč Odin S a potom už... A... Potom už tady máte všechny ty různé věci, co se týkají toho modu. Vidíte, že tady je opravdu spousta těch zbraní. Já si vypnu chvilku kameru. Je tady opravdu spousta různých zbraní. Jak říkám, ne všechny jsou nastavené. A když se na to podíváte, tak třeba tady máme nějakou sekeru a vidíte, že už má třeba od každého elementu útočí něčím. Ve většině případů jsem se snažil dát český popisky, tady to zrovna nevyšlo, ale ve většině případů jsou nějaký vymyšlené popisky, které mají trošičku i nějaký lore v sobě a tak dále. Každá ta zbraně je unikátní, každá zbraň útočí jiným elementem, každá zbraň má trošičku jiný bonusy do blokování a tak dále. a Každá zbraň bude mít i vlastní recept. Teď tomu tak úplně není. Většina receptů se vyrábí z tohoto toho receptu, který je sám o sobě poměrně těžký, potřebujete na to spousta věcí a jako slzy, dráčku, nějaký elixíry ohnivý, tady tyhle ty duše v rejtu, lightning gemis, ektýra a potom hlavně tenhle ten uh, finished steel, nějaká dokončená ocel. A tato ocel je poměrně složitá na výrobu. Když si to rozkliknete, tak tady vidíte, že abyste ji vyrobili, tak musíte vložit tuhle tu vychlazenou ocel a tohle speciální surtlingový uhlí do tohohle steel kilny, abyste vyrobili právě tu finish stýlku. No jo, ale jak vyrobíte tyhle surtling kouly a jak vyrobíte cold steelku? Tak za prvý začneme sortling koulama, ty jsou poměrně jednoduchý, potřebujete na jeden Jo, dokonce na 10. Potřebujete na 10 mít 5 uhlí, takže my si ho tady takhle dáme teďka přes admin konzoli a jeden surtling jádro a vyrobíme 10 těchto těch surtling koulů. Takže si to pojďme ukázat, já si na chvilku vypnu admina, půjdu do té steelforčky a dám si craft a vidíte, že tady mám surtling koul, takže já si vyrobím, můžu si jich vyrobit i 10, když budu chtít, ale a uvidíme, jak nám to půjde. Tak. Super, Tady se mi už přišetli, já už jsem u sebe nějaký měl, takže teďka se mi takhle vyrobili tady ty Surtling kouly, což je přesně věc, kterou potřebuju. Když se teďka vrátím zpátky, tak druhou věcí, kterou potřebuju, je tenhle ten Cold Steel. Ten Cold Steel vyrobím jednoduše a vyrobím ho totiž a, při schlazení oxidovaného, a, oxidované ocely v tomhle tom barelu. Ale jak vyrobím oxidovanou ocel? oxidovanou ocel vyrobím pomocí skapalněné ocele, kterou můžu potom vylít do formy. Ale jak vyrobím tuhle tu kapalnou ocel? Budu potřebovat tuhle tu formu a budu potřebovat surtling coal právě. Jak vyrobím formu? Potřebuju surtling coal, který jsme teďka získali z toho z prvního stolečku a potřebuju scrap iron. Takže já teďka mám scrap iron u sebe, mám u sebe a surtling coal, takže můžu tady vyrobit tyhle ty crucible formy. Jo, takže já to takhle vyrobím, vyrobím si jich víc. Ať máme pořádnou zásobu. <coughs> tak, paráda, mám nějaký formy, mám nějaký u sebe i dokonce železa. A teďka, co mi to vlastně psalo, já se na to podívám radši znovu. A když se vrátím tady, tak vidíte, že potřebuju vzít cold steel, sultling a ve steel kilně mi to vyrobí tohle. Takže já se podívám, mám tady steel kiln, tak tady můžu přidat orečka. Paráda. Teďka nevím přesně, jak to funguje. Tady můžu dát surtling kouly, tak. Mám tam teda 4 a 4. Podívám se, jestli je to tak. Je to tak. Mělo by mi to vyrobit 4, tyhle ty liquid steel crucibles. Takže ono to nějakou chvilku bude zase samozřejmě trvat, takže já to nebudu prodlužovat, ale v podstatě, jakmile to takhle hoří, tak už to vypaluje, typuju. Takže za chvilku to určitě. A, vidíte, už to takhle funguje. Já si tady dám nějaký k sobě, ať na to nemusíme čekat na všechny 4. No a teďka jednoduše chci vyrobit pomocí toho liquid steelu, ten oxidized steel, takže musím do té chladící formy nalít a ty, ten oxidovaný, oxidovaný, teda ten oxidovaný, ten likvidovaný steel. Ono mi to píše, že to je moc expouznutý, tak já tady na chvilku hodím nějakou, já nevím, nějakou střížku. To trošku pomůže. A sorry, teď jsem si zrovna blbě změnil kameru, tak já to udělám znova. Tak, hodím tady rychle nějakou form, jenom nějakou záchranu, aby nás to pustilo k té výrobě. Doufám, že to bude stačit. Tu exposed. Hm, pořád je to moc expoznutý. To jsem si mohl vyzkoušet před videem, samozřejmě, za to se omlouvám. Já jsem prostě na to profesionál, takže já si to ještě jednou takhle rychle, <coughs> rychle opravím. Doufám, že to bude stačit. Tak, takhle nějak klingonsky. To exposed, proč to nefunguje? Hmm. Asi to jenom píše chybu. Vidíte, že když jsem tam prostě vrazil takhle jsem si dal napětku, jsem si dal ten liquid steel, vrazil jsem to tam, tak už to funguje. Píše to, že to fermentuje, což jako by nemělo fermentovat, ale uh, v podstatě to funguje. A po chvíli, to stejně, úplně stejně jak tohle mi tady vyrobilo tyhle ty věci, tak po chviličce mi to vyflusne tenhle ten oxidovaný stýl. Takže za chvilku budu mít tyhle ty oxidovaný stýly. No a pomocí těch oxidovaných stýlů už potom můžu v téhle tý chladící nádobě, která je tady, uh, vyrábět právě už tu dokončenou ocel tu cold steelku. Tak, jakmile budu mít tu cold steelku, což zase asi na ní nebudem čekat, já si to takhle givnu k sobě a vidíte, že už mi to tady zase ten proces oxiduje, takže ono to za chvilku určitě bude hotový, <těk> tak potom přijdu uh, potom přijdu zpátky a uh, k téhle tý, uh, k týlestý věci, hodím tady surtling jádra, tady hodím Cold Steel, vidíte, že mi to píše Cold Steel, takže dokonce tady v tom můžete vypalovat uh, jak ty začátečnické věci, jak ten liquid steel, nebo ten liquid, uh, jo, ten liquid steel, tak zároveň i ty Cold Steely. No a pokud to funguje tak, jak má, tak po chviličce by to tady mělo vyhodit. Vidíte, že tady už to dokonce dokončilo, tady už to dokončilo dokonce uh, ten plát, takže ten si tady můžu vzít taky vidíte, že to funguje celkem pěkně. A tady už jsme vypálil ten hotový finished steel. Takže to mám taky hotovo, já si ho vezmu k sobě. A ve chvíli, kdy se mi vzal do inventáře, tak se mi začne otevírat tisíc receptů, přesně jako vám. A když teďka se vyhlídnu nějakou zbraň, podívám se, že se vyrábí ve Steelforčce. A jednoduše, když půjdu do craftu, a tak Tady už vidím všechny ty různé zbraně. Vidím jednoduše, co na ně potřebuju. Většina těch receptů je uh, samozřejmě stejná, ale některé jsou upravené, jak jsem vám říkal. Některé jsou prostě už takhle třeba mají nějaký specifický věci. A ne všechny se vám samozřejmě otevřou, protože jste třeba ne neproskoumali všechny ty potřebné věci, co ještě potřebujete, jako ty různé lightning gemy a různé ty duševrejtů a podobné věci. Ale v zásadě to funguje takhle takže to není nic těžkého, jak vidíte. Dá se s tím celkem jednoduše naučit. Pokud chcete, tak si tohle to video prostě zpomalte, podívejte se na to a v klidu, ať vám to neuteče. A to je asi tak všechno, co se týká tohle z toho kovářství. A já si teďka zapnu zpátky kameru, už ji potřebovat ten inventář tolik. Teďka je důležité se podívat na výrobu těchto stolečků, abyste je mohli vyrobit. Tak já tady takhle jenom rozbořím ty kovárny, a to tady nemáme. A tak. Já to tady takhle roz, rozbiju. Co možná měl rozbít až posléze, nebo ono to možná jenom vyrábí teďka. Nicméně, já teďka se vrátím na spawn. Vrátím se na spawn. Nebudu to moc oddalovat tu mapu, ať bych vám to nespoileroval, tu mapu. Sorry za to, že je prostě ta mapa vidět, ale takhle už to je. Nicméně, a když jsem tady na, na Spawnu, tak hodně z vás si stěžovalo, že nevíte, kde máte ty bossy hledat. Takže já jsem udělal takovou věc, a, a já tady napíšu jednomu divákovi, který u nás hraje, má nějaký problém. A udělal jsem takovou věc, že tady jsou questy teďka, skrz který můžete ty a, obchodníky nebo ty a, bose hledat ty bosy, ze kterých padají ty trofeje na výrobu těch stolečků. Takže když půjdete od spawnu, půjdete tady na tuhle tu loď krásnou, kterou nám dělal admin freeze, tak jednoduše na tu loď se můžete dostat, dostanete se tam pomocí tohle z toho žebříku, nebo tam vyskočíte, ale dá se tam dostat i když spadnete do vody, prostě kliknete na žebřík a vylezete nahoru. Máme tady žebříky na serveru, kdo to neviděl, tak vypadá to nějak takhle, je to trošku retardovaný, ale funguje to. No a tady už potom půjdete po lodi, půjdete po deku a tady půjdete dál. Teď se nám to seklo, nevadí. A tady je kapitán Harpy. Když si otevřete kapitána Harpy, tak tady máte questy. Jsou tady různé questy, záleží, jaký máte level tyhle ty pavoučí královna tak dále jsou tuším od nějakých 55, královna Svartarfaru asi taky, taky nějak tak plus minus, uh, Jotun asi taky nějak od 60 nebo něco podobného, tady je třeba Heldemony od 70, uh, tady tohle to je od 75 a tady třeba od 65. Mně už to tady ty levely neukazuje, protože logicky už ten level máme, já mám 62 teďka asi nebo něco takového, takže vy samozřejmě tady ty levely vidíte, pokud na to nemáte level. Pokud na to level máte, <coughs> tak to můžete použít, a ono vám to bude stát 20 000 goldů, že ten úkol vám v podstatě říká dones mi 20 000 goldů a já ti ukážu, kam máš jít, aby ses dostal za tímhle s tím s bosem. Jo? Takže jednoduše, když já třeba kliknu tady na královnu Svaltarfaru, ku příkladu, nebo třeba na Jotuna, Jotun je zajímavý, je hezký, ukážeme si na něm nějaký informace, a, tak jednoduše mě to bude stát 25 000 goldů, mi to 4000 XPček, navíc ještě a navíc mi to portne plus minus do té lokace, kde se ten Jotun nachází. Jo? takže já se tam portnu, takhle kompletnu ten quest a vidíte, že mě to portlo na nějaký ostrov, já to teďka nebudu ukazovat, abyste si to nevyspoilerovali, nebo abych to nevyspoileroval já vám. Nicméně, portlo mě to na ostrov, na kterým se ten oltář nachází. Není to přímo tady, vy ve většině případů je to úplně na druhé straně mapy, úplně jakoby na druhé straně toho ostrova a, a je to jenom jako takové přiblížení, abyste to nemuseli lovit, abyste to nemuseli hledat a, a tak dále. Takže to je všechno, co se týká tohohle z toho steel forgingu. A je to docela složitý, ale jak říkám, ty zbraně jsou poměrně dost hustý. Když si třeba vezmete tuhle Scarfold X, která dává ze začátku ze všech elementů jenom 5, ale když si ji vylepšíte na maximální úroveň, tak se podívejte, co to je za prasárnu. Dává vším prostě kolem 30 a když tím dáte crit, tak je to naprosto hustý, protože když to máte třeba ty gemy, tak ty gemy mají brutální bonusy, plus vy můžete dát kritický úder, což ta se dá nějakou dvojitou damage, plus ještě tady má třeba decký to Soul Game, který dělá to, že vy vlastně můžete a, jednou za čas mít šanci na dvojité poškození, takže když se to všechno sečte, tak potom jste schopný dát třeba 1500 damage úplně v pohodě, nebo něco podobného. Je to opravdu prasárna, já nevím, jestli tady najdu nějaký, nějaký monstrum teďka narychlo. A, ne všechny monstra samozřejmě s tím jdou jednoduše zabíjet. Ale a, některý monstra mají totiž jakoby různý rezistenty na různé věci. A tady zkusím nabít ten třetí útok. Teď jsem dal třeba 836, plus ho to zapálilo, zmrazilo, pojznulo a tak dále a tak dále a to ani nebyl kryt, jo. takže teďka hop, hop. O, teďka kryt, tady je třeba za 600 něco. Dává to opravdu pecky, ale samozřejmě ne všechny zbraně jsou na všechny elementy. Jsou tady dokonce třeba takový díky, tahle tadyka je třeba na fire, tahle je na poison. Vždycky, když je nějaká zbraň na poison, tak jsem ji trošku přebustil, aby to dávalo smysl. A třeba tyhle díky nepoužívají k tomu a, útočení vaší staminu, ale používají Aether. Takže vy třeba pomocí těchto těch dík můžete být jako takový čaroděj, můžete si levlit jako díky tomu tomu elementální poškození a tak dále. Takže to je za mě taky docela zajímavá věc. Některé zbraně jsem udělal úplně zajímavý, třeba tahle ta sekra mocného odrazu, která váží 100 kg, Uh, dává Poison 240 a 24 Spirit. Je to hrozně divný. Říkáte si, proč bych sakra chtěl takovou sekru používat je hovnu, protože s tím nikoho nezabiju, protože hrozně dlouho bude trvat, než ho zabije ten Poison, ale ten Poison ho jakoby eventually zabije. Ale čím je ta sekera zajímavá, tak třeba tahle ta sekera, když do někoho sekrete, tady zrovna jsem někoho slyšel, tuším, a je tady někdo? Tady to vypadá. Jo, tak, třeba tady jsou nějaký voci, tak já tady do nich švihnu. A no, to teďka moc není vidět asi, ale dívejte se, jak je to odhazuje. Můžete se podívat, že je to odhodí úplně do prdelky. Koukejte se. Teďka to nebylo úplně tak viditelný, ale v podstatě tahle sekera má hrozně velký knockback. A můžete ho odhodit až třeba o 40 metrů, což je jako super, protože třeba do PvPčka na PvP ostrov, když někoho švihnete takhle, a tak ho to zapoiznuje, dá mu to 250 poison damage a zároveň ho to odhodí od vás a vy si mezi tím můžete vzít nějakou třeba zbraň na dálku a začít do něj střílet. A, takže to je rozhodně za mě zajímavý a snažím se těch zbraní dělat takovýchhle víc, že třeba nejsou všechny primárně jenom na útok, ale jsou třeba nějaký jinak zajímavý a, a, tak dále. A těchto těch zbraní mimochodem přibývá víc, jsou tam i různé speciální zbraně za různé eventy. A máme tam třeba teďka nově nějaký zbraně, co můžu ukázat. A teď jsem přidal krumpáč kopáňského bose, nebo boha, což je krumpáč, který můžete získat v eventu farmařícím, nebo jsou tam hrábky bohyně farmaření, který mají 2000 durability. jsou tady různý nový předměty, které postupně přidávám do PvP, speciální odměny za PvP, pivka a tak dále. To už jste asi viděli v minulých videích, takže s tím vás nebudu zdržovat. Jenom jsem vám to tak chtěl říct, že tyhle ty věci se dějou. A ještě jsem tady chtěl showcasenout, že máte ještě pár hodin na to, než skončí farmařící event. My tady máme místnost vaše tvorba, kam lidi dávají různé věci ohledně eventu na farmaření, dávají tedy screeny a já budu během zítřka, potom až se všichni nahrajou ve 23.00, to končí ten event dneska, pátý tak během zítřka odpoledne to budu vyhodnocovat, a budu hlavně řešit tu prezentaci pomocí fotek, takže se snažte tady dát ty fotky co nejhezčí, i když, když se nadíváte na tohleto video, tak už je pozdě vám to říkat, nicméně vyberu tady z těch fotek ty nejhezčí fotky a tyhle ty lidi odměním balíčkem, který je právě eventový balíček a věcí, který, který můžete získat v tržnici. Můžete tam teďka zrovna vyměňovat věci, ale vzhledem k tomu, že tohle video vychází až po eventu, tak už vám to ani nemusím ukazovat. Nicméně, Kvůli dalším eventům určitě se přejděte na Discord, přejděte se na náš server, řešíme eventy, řešíme questy, řešíme PvPčka, a řešíme všechno možný. Určitě je tady velká aktivita, už server jede už díl jak měsíc nad, myslím, a máme 17 hráčů, dneska asi 30. pátý den aktivnosti serveru nebo něco takového, nebo 30. A, takže to je naprosto skvělé a já všem děkuji, mějte se skvěle, nahojte odběr, like a těším se u zítřejšího videa. Ahoj!